Poslední červnová neděle byla ve Starém Podvorově na události bohatá. Na slavnostní otevření nově zrekonstruovaného mlýna navazovala folklorní přehlídka Operníkové srdce Podvorova, která se může pochlubit úctyhodnou tradicí, která už trvá čtvrt století. Na kopci, asi 3 kilometry od obce Starý Podvorov, se nachází větrný mlýn. Téměř před 150 lety začala jeho pestrá historie, když ho nechal postavit mutinický občan Laštůvka. Poslední 3 roky pracovalo vedení obce na jeho rekonstrukci. Po 3 letech konečně, kdy nám vlastně perutě mlýna poničili vandalové, tak se vlastně zhotovili nová řídel a perutě. Takže vlastně takové slavnostní otevření a vlastně zhodnocení celé té práce v průběhu těch 3 let. Původně se odhadovalo, že to je práce tak na rok, ale zehnat vhodné dřevo, vyschlé, různé kvality, tak to trvalo asi rok. Potom samozřejmě zhotovení samotných těch perutí trvalo nějaký ten rok, nebo rok přesně. A v momentě, kdy se měli instalovat ty perutě, tak se zjistilo minulý rok v září, že nevyhovuje hřídel, protože ta byla vevnitř vlastně vyhnitá. Takže se muselo začít pracovat na výměně té hřídel jako takové, najít zhotovitele. Vůbec zhotovitele, který je dneska schopný vyrobit takovou hřídel. Rekonstrukce toho mlýna, co se týkalo těch dřeva, vlastně těch samotných perutí, tak se podílelo vlastně Ministerstvo kultury z dotačního programu podporu památek prostřednictvím obcí s rozšířené působností a vlastně bylo podpořeno vlastně 90%. Počekáme teda ještě na tento rok, jestli bude to podpořeno. Výroba perutí byla, teďka čekáme vlastně na tu hřídel, která byla asi objemu 230 tisíc, takže čekáme, že těch 90% nám Ministerstvo kultury vlastně přidělí. Jaké opravy tady ještě plánujete? Tak mimo tuto akci, co se týkalo samotného větrného mlýna, tak jsme vlastně sem přivedli elektrickou energii, která nám zabezpečí teda hlídání toho mlýnu. Instaloval se kamerový systém, elektronické zabezpečovací zařízení a teďka vlastně jsme ještě nově instalovali narychlo osvětlení toho mlýna. Takže ta dominanta toho mlýna, která je na kopci, bude osvícená a bude to dodat tomu zase další atraktivitu z hlediska turistického. Slavnostní otevření zahájilo vedení obce spolu se všemi, kteří svou prací přispěli k úspěšnému dokončení oprav. Ten mlýn byl takovým místem setkání a myslím taky takových dobrých skutků, takže i toto místo má být požehnáno Bohem a má být místem setkávání a dobra a také mezilidských dobrých vztahů, takže ten mlýn požehnáme teď. Perutě vytvořil a osadil řemeslný tesař z Uherského Hradiště Jiří Machaníček. O výrobu hřídele se postaralo dřevozpracující družstvo z Hradce Králové. Zabýváme se zpracováním dřeva od prvovýroby, od těžby přes veškeré zpracování pilařské až po finální výrobky. Jednak truhlářského charakteru, jednak tesařského, to znamená stavíme nové roubené stavby, vracíme do krajiny takové ty typické české moravské roubenice a samozřejmě opravujeme historické dřevěné památky, takže nejenom tento mlýn, ale i jiné mlýny, nebo realizujeme podorlický skanzen v Krňovicích, což je takový malý regionální východočeský skanzen vedle Hradce Králové. Čím konkrétně jste se zabývali u tady tohoto mlýna, u té opravy? Tady do Podvorova jsme vyráběli hřídel z dubového kmene. V podstatě perutě už dodával někdo jiný, takže jednal se akrát o tu vlastní řídel s montáží, tak aby se mohla kdykoliv otáčet. Větrný mlýn jsme ještě nedělali, ale máme za sebou už kompletní technologii vodního mlýna s řídelí s vodním kolem, s palečníma kolama a tady s tou technologií máme za sebou fůru různých zvonic, dalších tesařských konstrukcí, takže ta řídel rozhodně nebyla nejsložitější věc, kterou jsme kdy dělali. Na rekonstrukci mlýna se podílelo také Ministerstvo kultury z dotačního programu na podporu památek prostřednictvím obcí s rozšířenou působností. Pane místostarosto, proč jste se jako město Hodonín rozhodli podpořit dotační program pro rekonstrukci větrného mlýna? Hlavní slovo a doporučení mají památkáři paní Kurdíková z odboru památkové péče nebo oddělení a ty doporučení respektujeme, takže do toho, aby ty peníze šly rovnoměrně do celého okresu a byly podpořeny jak památky církevní, tak ty světské.
chceme, aby tady zůstaly všechny ty věci, na které naši předkové vytvořili a které vlastně tvoří tu krajinu, ráz krajiny i vlastně krásu toho našeho regionu, a je to důvod, aby sem třeba jezdili turisté, aby jsme se tady cítili dobře. Větrný mlýn rozhodně je dominantou obce a do budoucna by měl sloužit jako turistický cíl, ale také místo určené pro setkávání místních občanů. Proč je důležité zachovávat památky a k čemu jsou důležité větrné mlýny, ať už z té estetické stránky nebo té funkční? Je to odkaz našich předků. Učíme se od nich nejenom po té řemeslné stránce, jak byly provedené, jak byly postavené, z jakých materiálů, ale také, jak naši předkové byli šikovní, zruční, jaké měli estetické cítění, a v neposlední řadě nám ukazují, jak se žilo, jaká doba byla, jaké měli lidé smýšlení, a dávají celkový ráz krajiny, ať už to jsou památky lidové architektury, anebo jsou to památky takzvaně vyšších kategorií, což jsou hrady a zámky, i když tuto kategorii jaksi my moc nepoužíváme v současné době. A větrné mlýny, to byla doména a byl to styčný bod v té krajině. Těm lidem dával orientační, byl to taky orientační bod, dával jim možnost se v té krajině orientovat a dodával malebnosti té krajině. Lidé se zde naučili spoustu řemesel a tak, jak pan farář již zmínil, bylo to především i setkávání. Mlynáři tím, že i putovali krajinou, tak přenášeli dovednosti a zručnost z jiných oblastí, z jiných krajů. Větrné mlýny byly také výrobním prostředkem. Bez větrných mlýnů vydobít si živobytí, namlít mouku bez pomoci větru, bez pomoci větrných mlýnů bylo velice těžké a složité. Větrné mlýny byly fenoménem doby a jsou, a doufám, že i budou do budoucna. Po skončení oslav u větrného mlýna se hosté přesunuli na taneční parket u základní školy, kde si mohli poslechnout děti z místní mateřské a základní školy. Ty si pro ně přichystali krásné lidové písničky a folklorní pásma. Dnešní akce se nazývá Přehlídka dětský zpěváčku Operníkové srdce Podvorova a je to už 25. ročník. Jenom jsme v minulém roce jsme to vynechali, protože jsme měli tolik práce se zpěváčkem Podluží a zpěváčkem Slovácka, že nám na tuhle přehlídku už nevyšel čas. A v této přehlídce se vždycky představují děti naší školy, ať z mateřské školy, základní školy a pak vlastně naši odchovanci, to znamená ty děti, které už jsou na druhém stupni nebo na gymnáziích, ale jsou to naši bývalí žáci.